Těžko říct, jako co by se dalo přesně specifikovat, co je tradiční výroba, ale spíš bych se asi položil do historie s tím, že bychom mohli vysledovat tradici v Nosislavi v nějakým středověku nebo možná ještě dál. A z toho vycházíme i my, že když se vyrábí víno, tak se snažíme od rudy a vína vztáhnout v té lokalitě, z které to bylo vzitý, a podpořit charakter těch vín z té lokality. Jako nehovořím o terroir, ale tak jako, že když někdo řekne, že to je Nosislavská Frankovka, tak by to asi mělo být poznat, že to je Nosislavská Frankovka na rozdíl třeba od typu z Velkých Němčic nebo z Blučiny. Když bychom to vzali v rámci mikroregionu jako takový. Já jsem tomu se dostal vlastně v rodině vinařství od jakživa, stejně tak jako v rodině manželky. Ve větší či menší míře se tam vinařilo vždycky. Jo. Pocházíme ze selských rodin. Někteří členové těch rodin samozřejmě vinaři, nevinaři různě, ale v každé té linii se dá najít někoho, kdo vinařil. Vinařil můj otec, stejně tak jako vinařil otec tady manželky. Takže ta tradice vlastně i to chápání, jak to víno dělat, není, že bychom teď si přečli nějakou knížku a podle nějakých nových metod to dělali. Jo. Spíš jako vycházíme z těch starších postupů a snažíme se na to napasovat to nový. No ale zejména je to taky to, že jsi vystudoval vlastně zahradnický. Tak to už je následek, ještě jo. Střední školu i. Ta volba toho povolání, že? Ale jako, je spousta lidí, kteří vystudovali obor a nedělají to, protože se zhlídli v něčem jiným, no tak asi máme v sobě něco jiného, protože když člověk od malinkata v tom roste, tak já, když jsem dělal třeba pedagogiku, tak jako když děcko se vyvíjí a vidí, jak co roste a jak co všechno je, jako, tak hodně ta volba budoucího pozdějšího povolání, tak je podvědomě už uložena ve třech, ve dvou letech, pěti. Jo. Jsou vinaři, kteří jsou normálně celý v nerezu a jezdí do Anglie prodávat. Jo. A jsou taci, kteří krachují, takže my jsme tak něco mezi asi. Jo. Jako nekrachujeme, ale žádný nějaký velký nerezový hospodářství. Ale to souvisí to taky s tou tradicí, protože když někdo se snaží rozvíjet i třeba tu tradici folklor nebo turistiku nebo něco takového, tak je to spousta další energie, zvláště pro obyčejní sedláky, kteří se musí uživit z té půdy a z té vinohradu. A není to žádné překupování nebo další finalizování cizího vína, což tady na Jižní Moravě teď hodně je, že jsou takzvaní plníči vína. A dovolí si tu kritiku, protože mají pak v propagačním materiálu napsané, že jsou tradiční rodinné vinařství a přitom se ví, že zbohatý z italských vín, takže to je taky samozřejmě o té tradici, že zuby nechci se snažit vyrábět víno naše původní, z našich míst, z našich lokalit. Já říkám zuby nechty, protože... Bohužel dlouho vzdorovala vinařství, protože z ekonomických důvodů to bylo hodně dlouho neúnosné a přistoupila jsem na to a je to pořád těžké. Když někdo jede do Francie, teď jsem to někde vyčetl, to je jako z mé hlavy, tak to, co jí a pije tam, chutná tam. A to je typicky pro tu lokalitu v tom místě. A každý Francouz si bude chválit to svý francouzský. Stejně tak my bychom měli si uvědomit, že to, co je naše moravský, že má svoji neopakovatelnost nebo svůj charakter takový, který ve Francii nenajdeme. Takže svět je velice různorodý a měli bychom vzdorovat té unifikovanosti v tom smyslu, že budeme přímo lpět na tom, že to, co máme tady my, neříkám, že vybudovaný za 5 let, tady to vinařství, které my děláme, není 5 lety, to je 1000letá tradice. 1000 let to tady někdo dělá s lepším či horším úspěchem. A i ta vína v rámci toho těch věků nebo té doby, co uplynula, jako nebyla k zahození. Jde o to pochopit, že to, co děláme my, takže se nemáme za co stydět a nemáme tak snadno
přecházet nebo se dávat v šanc cizím motivům a cizím nápadům a cizím módám a hledat to trošičku to naše neopakovatelné taky u nás. A poslední roky ne třeba naše vinařství, ale moravští vinaři bodují na všech světových výstavách a každý zírá nebo si říká, odkud to přišlo, kde to je. Musí si uvědomit, že za železnou oponou je stát, který, nebo země, která se jmenuje Morava, která má tisíciletou tradici a nebyli to žádní nýmaní, protože to víno samozřejmě malý, ale dělalo se tady bodjak živa. Takže když to vydrželo tolik roku, asi to špatný nebylo. Já bych řekla, že v tomhle jsme docela blízcí těm Francouzům, že si moravští vinaři opravdu lpí na těch moravských polohách, na těch moravských vínech a na těch tradicích. Takže držme si to i nadále, nepodléhejme těm americkým vlivům, no, i v tom vinařství. Já mám tu zkušenost, že prostě zákazníci, když přijdou a napíjí se moravského červeného vína, tak nejdřív řeknou moravský červený, ani pít nebudu. Pak se napijou a zjistí, to je fakt moravský. A jsou udivení, že my na Moravě dokážeme udělat takový dobrý červený víno, ale to je osvěta. To znamená, když je reklama, že nejlepší je chilský, tak se pije chilský. A proto říkám, to chce čas, protože ta kvalita, neříkám, se prosadí sama. Jo? Jako když vás někdo bude opět rohlíkem pořád, tak asi tomu někdy uvěříte. Ale v Rakousku třeba po vstupu do Evropské unie měli taky svý období, kdy tam bylo přehršel nabídka všeho možného a pomalu to odeznívá. Rakušáci zase pijou klasiku svoji na to, na co jsou zvyklí a to, čemu věří, protože každý Rakušák většinou si do toho vinařství taky může zajet a podívat se, jak se to tam dělá. V Rakousku je 60% prodeje ze dvora do krabic, jako vezmu tento karton tam do auta, jo, a vidí, z kterého vinohradu se to dělá. U těch cizích vín to tak jako ten člověk neví a samozřejmě, když je to o těch penězích, tak dobře, tak nějaký ty renomovaný cizí firmy, asi tam je jakási kvalita zaručená, ale u běžné produkce je to velice závisí na obchodu, na obchodnicích. Jako ty obchodníci na tu flašku dají cokoliv, ale v té flašce to není. A je to o tom zákazníkovi, aby se tomu propil, jak už jsem říkal.